lidi, máme tu první video na tomto kanále. Je to tohle video vlastně, točím už na po druhé, pokud jsem to nahrálo, tak jsem to zase už nahrám. Pojď se vám bylo líbit, tak se nechte like, mě odběrám a budu na video. Ještě před videem bych se chtěl mluvit za, že mám blbou kvalitu, a mám to v mojej první stěře, protože mi to schválně baví, že se nikdy přeřeknu. Takže, můžeme se zase jít natěžit tady nějaký ty stromy, které tady jsou. V tomto díle bych si chtěl trošku popravit ten stupínek, takže se tam povedám, že tady mezi tím se natěžíme nějaké to dřevo, které jsme měli. Tak, dáme to jít do konce, prostě tady něco natěžíme, že to mě co nejrychleji. Tak. A že už opravdu je takovou, už bude chvíli škodit, takže videa budou časí. Videa budou vydávat častěji. Já si tady jsou ty stromy dobrý, se dojdem. To je nějaký dungeon, takže se tam budeme podívat. Vidíme se tady pár těch stromů. Já tam to dám džinu, mě to zajímá, co tam to je. Nebo se natěžete ten blok. Dost se mi líbí, takže ono se vytěžím. Nebo se potom něco vydesignovat. Takže. Už jsem to teda natěšil. Je tady taky, takže se ještě vezmeme. Jo. No, mám za 4, tak to stačí. A tady ještě jeden, co ještě vezmeme. Já jsem teda 1.14, nikdy moc nehrál. Víš vůbec, takže když jsem vlastně k nově. Hele, tady něco je. Takže levá. Je to celé hustý. Naděžíme se to tady něco. Mě zajímá, jako co to je. Vyvím to do komentáře, co to je, protože fakt nevím. Jsem to tady do našeho Redvinu, když tady měl nyní jde na náš Sky svět, který jde. Tady máme ještě takový vodičku, že všichni to tady vypadá. Tady jsem tady vypadá 8 to vypadá. Vycraftíme se dřevíčko. A... Skra. A to je trošku opravit teda. Kdyby to se nepadá tak nejhůř. Takhle. Tak. Takže je takový ty základní hezký věc, který by tady mohl. Hezké stupínek, nějaké hezké výhled. Tak, mám tady nějaký menší stupínek, to jsem nařekl zase, a to je velice pěkně. Dobrá, sotka. To bych měla taková převěda. Což tady ještě pozměnil je. Tak se mnou toto. Ty bloky, které jsme se natěžili. Takhle. Když už nějak to jsem to dobrý. Tak pojďme teď má. Tohle bych si tam nechal, aby jsme také toho tady celko. A teď ještě bych tady dodělal. Tady stačí ty bloky. No, měla by. Tak.
Tak, dám se na kartočku. Já se budu natáčet na další 20 minut. Okay. Dobrý. Ještě by tady trošku poupravil ten náš baráček. Na baráček poupravil náš tu travenku. Trošku dělal, aby stajeme, aby to nebylo nejhůř. Všichni ví, že to téma. Takže tak, které potřebujeme. Bloky, tak to by mohlo stačit asi. Se večer, takže můžeme jíst sem takhle. A tam se sem tady něco vypalovat, co byste jim nechal vypalovat. Kde byla tohle? By se sem dá vypalovat z toho nějaký. Mám začít tak přidat. Pojďte tady něco brnč, mají nám to sklepa. Tak. Vidíme, pak narazíme, nemám torčky u sebe. Tak vůbec. Sakra. No teď aspoň to tady trošku natěžíme. Trošku toho. To mohlo stačit. A podle mě to stačit u hledu. Původní díl je za vás tady udělali. A jdeme na špinak. A teď vám to bylo líbilo. Pojďme se nechat like, kněbe a ahoj.